Máme 15. března roku 2023. Je pořád na Place radiožurnál Sport a se mnou tu sedí Jakub Sládek, který je zkušený hráč a trenér baseballového sportu. Jako jeden z mála Čechů si vyzkoušel nejen hrát v Americe, ale i v Německu a v Japonsku. Povedel to s tým do 18 let, pokud se nepletu. A je to objev roku 2021. Já tě vítám u nás ve studiu. Krásné dopoledne. Teď je soutěž reprezentační, která se hraje, hraje se v Japonsku, je to World Baseball Classic, jestli to správně říkám. A naši, nebo naše reprezentace se účastnila poprvé v historii tohoto meetingu. A jak si vedla, víme, zůstala čtvrtá ve své skupině, to znamená, že si zajistila účast pro rok 2026. No, já když se tě zeptám. K čemu bys tu účast na World Baseball Classic přirovnal tady u nás v Čechách, třeba s nějakým jiným kolektivním sportem, nějaký ekvivalent? Já se ještě jenom vrátím k tomu úvodu. Já vedu tým 18-letých, ale v jednom pražském klubu, co se týče reprezentace, tam ještě letos zůstává původní realizační tým aha, a čeká aha. se na to vlastně Jestli se na Mistrovství světa a teprve se bude volit případně nějaký nový realizační tým. Aha, co aha. se týče uh, co se týče letoška, uh, tak uh, ten turnaj můžeme připodobnit Olympiádě. Je to vlastně i turnaj, který vzniknul na základě toho, že se baseball stáhnul z olympijských her a byla to víceméně odpověď na to, aby si mohli zahrát i ty nejlepší z nejlepších. A proto ten turnaj pořádá i Major League Baseball, aby mohla uvolnit uh, skutečně ty hvězdy a stalo se z toho to mistrovství světa, který skutečně chceme. Ono se dříve odehrávalo mistrovství světa, ale bez těch největších hvězd. A to byl a ten Baseball World Cup? To, to byl tak? ten světový pohár. Ano. Dneska už uh, nic takového není a skutečně vítěz WBC si může uh, hrdě nosit titul mistrů světa. To je fantastický. Uh, jak skvělým uh, úspěchem je setrvání mezi účastníky pro rok 2026? a no, skvělý úspěch bylo už se tam jenom kvalifikovat. No, to, byla, to, byla, asi, jako bych řekl, relativně málo očekávaná věc, nicméně se povedlo, takže v úvozovkách už ten malý zázrak se odehrál loni na podzim. Teďka pro nás bylo klíčové zajistit si účast v dalším WBC. Uh, což už jenom být součástí tohoto prestižního turnaje, znamená mnohem větší příliv peněz a dalších uh, výhod pro hráče a i toho všeobecného zájmu. Uh, tím, že se to podařilo hned v prvním zápase proti Číně, uh -huh. kde vlastně do závěru to ještě nevypadalo úplně dobře. No, to bylo neuvěřitelný Naštěstí se to uh, zvrátilo úplně v samotném konci pro nás. Tak uh, ten zápas rozhodnul o tom, že my nebudeme muset příště už do kvalifikace uh -huh. a budeme moc být součástí. A to je, řekl bych, uh, famozní úspěch. A další famozní úspěch bylo, že se podařilo s každým z těch týmů a byly tam týmy ze Světové trojky nebo uh -huh. uh, Japonci jsou jednička, Aha. korejci byli dlouhou dobu trojka, teď jsou teda na čtvrtém místě, ale uh, skutečně hrát s nimi vyrovnané zápasy ještě v půlce utkání bylo poměrně, bych řekl, nad očekávání. A to stejný s Austrálií mohlo to taky dopadnout v podstatě na obě dvě strany. No já když jsem přemýšlel, k čemu bych si to přirovnal já, tak jsem si vzpomněl na naši basketovou reprezentaci, která se dostala na Olympiádu. Takže to je ten příměr. Vlastně. To může být zhruba podobný příměr. My teďka jsme si z toho trošku dělali srandu, a, že nám to připomínalo film Kokosi na sněhu. <laughs> tak to je vtipný. Já jsem teda vstával na ten zápas, nejen na ten zápas s Čínou, ale na ten první, na ten jsem se veloženě těšil. Nařídil jsem si budíčka na, čtvrt na čtvrtou ráno pak teda se musím omluvit, ale po druhé směně se, mě to zase jako trošku jsem prostě zakápnul a zbudil jsem se na tu sedmou, kdy to Číňani začali obracet a pak přišel ten, ten, ten opačný obrat z naší strany. Mě to neuvěřitelně neuvěřitelně chytlo. To, bylo velmi zajímavé, i když teda musím říct, že je tam pár věcí, ve kterých se neorientuju, ale k těm se vlastně nějakým způsobem dostanem. Pro hráče si říkal, že to znamená nejen prestiž, ale vlastně i nějaké možnosti. Jsou tam možnosti, že si, že si je vyhlídnou nějaké prestižnější kluby, že, že vlastně dojde k nějakým přestupům na základě téhle reprezentace. Už se to i děje. Kontaktovali mě týmy způsobení z Japonska, jestli by se mohli propojit s nějakými hráči, a rozhodně se rozpoutal velký zájem o, o ty naše mladé hvězdy, a jestli, jestli jít na školu nebo jít třeba do toho profesionálního baseballu. Jsou teďka na očích, byli na očích milionů lidí a ukázali, že to skutečně umí, což je klíčový. A ty statistiky z takového prestižního turné mm -hmm. samozřejmě už mají velkou váhu a pokud ten hráč dokáže, že to umí třeba i prodat na takovém turnaji, kde hraje proti nejlepším hráčům světa, tak není úplně důvod už jim nedát šanci do toho profesionálního baseballu, už není důvod je tolik zkoušet, jakož když jsou v vozovkách z neznáma z Evropy, kde zase ty statistiky neberou úplně tolik adekvátní. Tady už není co víc dokazovat, tady se to prostě povedlo a skutečně ten zájem je veliký. A zaplať vám za to. Když jsi říkal, že vlastně jako už jenom dostat se tam je, je obrovský úspěch, jak náročná byla ta kvalifikace no, ne, na ten turnaj? No, začala poměrně horce. Horce, tam, tam bylo nějakých až přes 20 bodů od Španělska. Tam hořte, to, to to dokonce skončilo snad 21,7 až takový jako velký výsledek. Nicméně oni Španělé, kteří byli horkými favority toho turnaje celého, tak uh, oni začali skvěle. Ale ten závěr už za stolik jako nehráli mm -hmm. a naopak a, náš reprezentační tým se do toho jak kdyby pustil a v tom závěru nejenom, že neumožnili to, aby, byla, a, aby byl zápas ukončen předběžně v sedmé směně, ale vlastně došli až do konce, a já myslím, že i padlo pár homerunů a dokázali se dostat na nějakých 21-7, čímž si vlastně uvědomili, že se s nimi hrát dá. Mm -hmm. a, v půlce zápasu to vypadalo, že je to absolutně neporazitelný soupeř mm -hmm. Ale to ten závěr, bych řekl, že se povedl více našemu týmu a dodal jim, řekl bych, i kuráž a sílu dalších uh, zápasů. Pak samozřejmě už to bylo takové, že uh, musí se vyhrát každý zápas, jinak už budeme eliminováni a naštěstí se to povedlo a pak v tom reparátu proti Španělsku už to dopadlo tak, jak všichni známe. Uh, jak velký rozdíl je mezi, mezi českou reprezentací a těmi, těmi, těmi ostatními? No, tak. Zrovna třeba, třeba na, na, na tomto turnaji, když, když na tom teď velkém, když to tak vezmu v té, v té skupině. Jako, jako... Tak když to řeknu uh, úplně asi jako uh, v číslech, tak uh, výplata jednoho hráče v japonském týmu je uh, zhruba tři čtvrtě miliardy dolarů, teda, miliardy korun ročně. Uh, no tak to, kdyby se naši kluci poskládali dohromady krát 10, tak asi ani tak na to nedosáhnou <laughs> uh, tak, tak zhruba takové rozdíly jsou samozřejmě no, no, no. mezi těmi hráči, skutečně Šoho Jochtany má 30 milionů dolarů za jednu sezónu uh, tak to jsou asi největší rozdíly a samozřejmě pak jsou rozdíly v tom počtu těch utkání Major League Baseball hraje 162 zápasů ročně, naše sezóna tady v České Extralize dosahuje nějakých zhruba 50 zápasů mm -hmm, když se mm -hmm. to posčítá plus nějaké přípravné, případně jako playoff. Tak to jsou obrovské asi jako rozdíly v tomhle z tom ohledu. Krásné středeční dopoledne 15. března, radiožurnál Sport pořad na place u mikrofonu Ladislav Hampl a se mnou je tu Jakub Sládek. Jakožto člověk, který mi může poodhalit různé taje baseballového sportu, neboť jsem totální like a kdybyste milí posluchači, někdy slyšeli otázku, která vám přijde naprosto triviální, tak mi ji odpustte. Já se snažím jenom dozvědět si něco o tomhle sportu, který mě v posledních dnech učaroval. Je na World Baseball Klasik 2023, nějaké překvapení nebo schyluje se k němu? No, no těžká otázka tohle. <laughs> uh, myslím si, že překvapení je tam každý den, kdy skutečně favoriti nepotvrdili roli favoritů. Uh, třeba Amerika, která má svůj Dream Team, v životě neměla tým postavený čistě z All-Star hvězd nejvyšší ligy světa, uh -huh. což teď je naprosto jako... Tak v prvním zápase dostala od Mexika 7-1. No, to jsem právě koukal na to. Uh, to, jeho, to, je, to jsou překvapení uh, naprosto, bych řekl, uh, který nikdo nemůže očekávat. Stejně tak uh, třeba zaskočila Austrálie, Koreu, Hned hnedka taky na začátku turnaje. Kubánci taky prohráli. do dokonce dvakrát. Dokonce jo? dvakrát. s a jestli se nepletu. A, je na začátku. Tak a, se, to jsou všechno výsledky, které se úplně jako neočekávají. A myslím si, že je to opravdu velice zamotaný turnaj. Absolutně nejnabitější, co kdy byl. Jo, to, Aspoň ukazuje na sílu baseballu, kde skutečně v té světové 16, možná dvacítce, může kdokoliv porazit kohokoliv. Uhum, uhum. Že to není úplně jako třeba v hokeji, kdy můžeme těch šest týmů očekávat ano, na těch ano. medailích po každé. Tady opravdu z těch 15 týmů se tam může probojovat kdokoliv. A, a to se prostě děje teďka. Navíc tam jsou skupiny smrti. A to nejvtipnější, co se vlastně stalo, že je skupina A. Kde je pět týmů a všech pět týmů skončilo s dvěma výhry a dvěma porážkami. Aha, aha. To je, bych řekl, radita. A skutečně se rozhodovalo pouze na základě vzájemných zápasů a součtů doběhů soupeře aha, na počet aha. autů. Aha. Takže všichni, co milují matematiku ano, ano. A myslím si, že všichni, co kódují nějaké bankovní účty, tak ty jsi tam zrovna měli co dělat, ano, protože ano. tohle to rozklíčovalo vlastně postup dvou týmů do další fáze turnaje. Ano, pro ně ten sport teprve začínal v tu a chvíli. A další tři, které vlastně hráli úžasný turnaj, porazili velké týmy, tak jeden z nich si bude muset příště zahrát kvalifikaci. Ano, Až myslím. neuvěřitelná skupina a to je teprve půlka turna je za námi, ano. ještě teďka začaly vlastně další dvě skupiny, je zatím nejnabitější, takže na otázku, jestli nějaké aha, překvapení, aha. ano, čekáme jich hodně. <laughs> uh, jaká je tvoje uh, predikce, když teda očekáváš hodně překvapení, tak možná uh, ne, ne, nebude tak přesná, ale koho přesto, přes, uh, přes vlastně už postoupivší uh, a ty, co teprve Postoupí do toho playoff, tak koho ty favorizuješ, nebo nebo koho ty favorizuješ do, do finále, nebo mezi, mezi poslední čtyři? Já se tak hrozně nerad mílim. No, uh, samozřejmě, fandím Japonsku, mm -hmm. a mám, mám k ním nějakou citovou vazbu z minulosti. Uh, Američané se očekávají, že skutečně s tímto týmem by neměli prohrát, takže tohle za mě může být finálový mm -hmm. zápas. Nicméně nezapomeňme, že mají do toho rozhodně co mluvit týmy z Venezuely a třeba z Dominikánské republiky. Mm -hmm. I když teď si tam zase říká o slovo Puerto Rico. Uvidíme, tohle z toho bude mm -hmm. zhruba těch pět týmů, které můžeme očekávat v tom uh, závěrečném boji o medailem. No, World Baseball Classic je vlastně po páté. 2006 byl vítěz Japonsko 29, Japonsko 13, Dominikánská republika 217 a USA. A teď se na vítěze čeká. Uh, No, mám otázku, že ona se uděluje cena pro e, nejdůležitějšího hráče, je to tak, MVP, a většinou se dostane do rukou jaksi prvního narazovače vítězného mužstva, nebo ale, alespoň dopusovat to tak bylo. Akorát jednou vlastně, a to v roce 2013, získal Robinson Cano z Dominikánské republiky, což je druhý metař. Jak se, jak se, jak se tohle to stane? Tak pokud ten zápas je... Relativně vyrovnaný a rozhodne ho někdo svými odpaly, tak to je ta fáze, kdy potom dostane skutečně hráč tu cenu za nejužitečnějšího. Mm -hmm. Naopak, pokud ten zápas skončí 1-2-0 a skutečně to v vozovkách vyháže ten nadhazovač, tak pak není důvod to dát ano, někomu ano. jinému. Ale jestli zápas skončí, já nevím, 10-6. A z toho těch 8 bodů dali jeden pálkař svými odpaly, uh -huh, tak v tu chvíli uh -huh, si určitě uh -huh, zaslouží uh -huh, tu cenu. Ale... Jasně, jasně. jasně. No tak, protože se píše jakoby druhý metař, co znamená, jako, že to je člověk, který je potom v tom poli na, na druhé metě, když je obraně. Přesně je tak... tak, ale ono v tom baseballu je to tak, že těch devět hráčů, co jsou v poli, jdou zároveň na pálku, což je třeba rozdíl proti americkému fotbalu, kde jsou ty týmy útok a obrana ano, ano, ano. rozdílné. Ano. Tady to jsou ty stejní hráči. Jediný, kdo má výjimku, je nadhazovač, a je to už i historicky z nějakého. Řekl bych ochraného prvku, protože pokud byl někdo dobrý, no tak holce házelo na něj aby ho zranili. Uh -huh, Tímž uh -huh. teďka je hráč pod ochranou a samozřejmě místo něho přijde skutečně dobrý pálkař, uh -huh. který zase není třeba nebo nemusí být tak dobrý v obraně a má to obrovskou výhodu. Takže teď už je těch pálkořů skutečně devět našlapaných a uh, to jenom, aby. O, ano. vysvětlil, že i ten no hráč vlastně, z obrany chodí na pálku. No, ne, tak to jsem samozřejmě strašně rád. No, a ty jsi hrál e, jakém, e, jakém postu v kariéře. Já jsem celý život víceméně strávil v vnitřním poli. Ano. E, kariéru jsem končil na první metě. Mm -hmm. Jinak v mládí samozřejmě jsem si prošel hodně ještě dalšími pozicemi, nadhazoval jsem nebo jsem hrál spojku. Pak když jsem hrál, šel hrát profit, tak jsem šel hrát za třetí, na třetí metu. Mm -hmm. No a ono za stolik dvoumetrových třetích metařů nebo spojek neexistuje, takže ta nejlepší pozice pro nás je na první metě, kde naopak máme ten rozsah vysoký a, mm -hmm. a, a hráč, mm -hmm. když v vozovkách přihodí neúplně úplně šťastně, tak my furt máme šanci to chytit mm -hmm. oproti menším prvním metařům. Mm -hmm. já rozumím. Jak, jak si vůbec začal s baseballem? Jak ti to napadlo? Jak, jak vznikne ten sport? Protože uh, slyšel jsem, že ti šli to jiný to je, sporty. Já ty jsem kolektivní, hokej, miloval fort, sport, basket. nebo respektive já jsem měl ty začátky poměrně těžké, když uh, jsem si prošel poměrně těžkým astma, alergiemi a pro mě ujet půl kilometru na kole byl v podstatě maraton, uh -huh. tak můj táta se tenkrát rozhodnul, že společně s naší alergoložkou udělají maximum a skutečně plnil věci, takže já jsem si prošel, ať už to byly zájezdy do jeskyní a takových těch ozdravných pobytů, přestože mě vlastně ten sport začal bavit, protože jsme s tátou každý den v podstatě po škole jezdili mimo Prahu a sportovali a mě bavili v podstatě úplně všechny sporty a tím, že jsme spolu Chodili se dívat na Spartu, abych uh, mohl dobře dejchat let a tak dále. Tak uh -huh. já jsem vždycky chtěl hrát hokej. To mě, to jsem prostě miloval. A zároveň jsem si zkusil i za duklu fotbal, a všechno mi tak nějak všechno šlo, uh -huh, tím, že jsem to uh -huh. měl nakoukaný: uh -huh. tak uh, to pro mě nebylo tak těžké, táta hrával basket, takže i ten basket uh, v konečné fázi spoustu sportů a na naší, já jsem šel na sportovní školu nebo sportovní třídu na základní škole Bílá a tam tenkrát byla atletická třída, z který se potom díky standovi plecitému stala baseballová třída, mm. nebo softbolová třída a No, tam mi to tak nešlo, jo, abych uh, to, to řekl právě... slušně, jo, uh, protože bych se akorát rozvohnil, nicméně nepatřil jsem k těm nejlepším a moje povaha je taková, že já musím vyhrávat, musím, musím v tom být dobrý, takže já jsem v podstatě začal zlo, hodně zlo, makat, Tenkrát prostě. jsem se dostal do hlavního týmu v Kotlářce díky svému kamarádovi, který řekl, že který naopak tomu to šlo jako hned od začátku, a trenér ho chtěl do toho hlavního týmu. A on řekl, že když nepůjde, než nepůjdu já, že nepůjde. A tímhle jsem se vlastně dostal k baseballu, a, takže on mě tam vzal, aby mohl mít toho hráče. On teda později skončil, ale a, mě to nedalo. Já jsem skutečně dřel a během roku jsem se potom dostal do reprezentace a tam jsem víceméně zůstal po celou dobu své kariéry. Prosím tebe, chtěl jsem se tě zeptat teda ty rozmanitosti. Už jsme se dozvěděli, že ve skupině A všichni skončili se dvěma výhrama, dvěma prohrama a nějakým způsobem se to dopočítávalo, ta skupina. A v tu, v tu, chvíli je to zajímavější. Jsou nějaké věci v pravidlech, která jsou třeba složitější a je těžší se v nich orientovat? Jsou, se nastávají tam někdy takové situace? Ano, nastávají. Nicméně ty základní pravidla jsou poměrně jednoduchá. A tohle to jsou výjimečné situace. Uh -huh, uh -huh. Zkusím jenom v rychlosti popsat, protože ono, většina fanoušků má třeba pocit, že baseball nemůžou sledovat, protože neznají pravidla. Já, no, no, když to, to jsem, to... ti to hodně v rychlosti ano, ano. řeknu, ono to je opravdu si to během deseti minut, nebo možná ani ne, vysvětlíme a pak už poznáš všechno dění a všechno, ano, co je navíc, už se ti případně dovysvětlí. Dobře, ale. Uh, vlastně máme obranu, která má tři auty na to, aby zastavila útok ano. a pak se střídají. Takhle se střídají devětkrát. Ano, ano. Způsob autování je třeba tím, že pokud hodí míček třikrát do zóny, která je na té domácí metě, ano, kde ano. je pálkář, tak je to strikeout, což je jeden způsob autování, pokud pálkař odpálí do vzduchu a je zachyceno ze vzduchu, ano. je to druhý způsob autování, třetí způsob, pokud by pálkař odpál do země a přihodí se na první metu dřív, než on tam doběhne, to je třetí způsob autování a pak je třeba způsob autování mezi metami, kdy je vlastně tečován míčem od těch vnitřních polařů. Ano. Tak to jsou asi nejzákladnější no, no. způsoby. No a to se vlastně snaží takhle tam ty hráči no, se posouvat a skórovat a počítá se bod, když oběhnou všechny čtyři mety. Home run je, když se to odpálí až za to. Až za, za plot. Pokud bych měl říct třeba nějaké pravidlo, které je těžké nebo neobvyklé, tak pokud je obsazená první, druhá meta a někdo odpálí hodně vysoký míček ve vnitřním poli, tak kvůli ochraně běžců ano. Vznikne takzvaný infield fly, Aha. protože polař by si mohl stoupnout pod něj a nakonec chvíli mu uhnout, tudíž běžci by zůstali umet a on by zahrál všechny tři auty. Ano. A je to na ochranu běžců, znamená se to infield fly. V tu chvilku pálkaři automaticky aut i když ještě není zachycen míče. Ano. Tak to je třeba jedna z výjimek, aha, aha, aha. která to, ale říkám, to už bychom si dovysvětlili. Takže ono zase tak těžký to není, jenom na to nejsme tolik tady no, zvyklí. No, nejsme na to zvyklí. Třeba vlastně jako ta pravidlo, to pravidlo, který eh, podle mě asi nefunguje ve všech soutěžích, ale funguje teď na tomhle z tom World Baseball, Baseball Classic, a to je, že je tam pravidlo nějakých 49 nadhozů, 65 nadhozů. Tak je to... Pro nějakého jednoho narazovače a aby eh, neměl volno jenom druhý den, a, nebo ne takhle, aby nebyl mimo pro, pro, pro všechny čtyři zápasy, tak to musí být do určitého počtu nadhozů, co on má. Je to tak? tak já ti to zase udělám trošku no. jednodušší. Vzhledem k tomu, že ti hráči skutečně pobírají 30-40 milionů dolarů ročně, tak úplně si nemůžeš jako majitel klubu dovolit poslat svého hráče někam, kde on se zraní mm -hmm. a pak ti z sezónu přes takovou investici nevodehraje, protože uh, samozřejmě ty hráči jsou krytý svojí uh, smlouvou a i přesto, že jsou zranění, oni dostanou ty peníze. Takže je to risk. To, že jdou na tenhle ten turnaj, je obrovský risk. A ani na začátku, protože ještě nezačala sezóna, to musíme připomenout, že sezóna se hraje od dubna do mm -hmm. září nebo do teda do října. Teď se hrajou jaké přípravné zápasy, je to tak jak, jak v Japonsku vlastně, tak. tak v Major League, jako se hrajou přípravné Přesně zápasy. Přesně tak, všeobecně se tomu říká spring training, jarní mm -hmm. trénink, příprava. jsou to přátelské zápasy, a většinou trvají měsíc až dva, aby se právě týmy rozehrály. jich počtově je zhruba, prosím? Těch zápasů? No, no tělo z těch přípravných třeba v té americe kolem 30. Kolem 30 a pak ještě nastává teda sezóna, 160 zápasů 160 v základní části zápasu, plus, plus ještě, ještě potom playoff. playoff. Tak a to končí právě v říjnu, může se protáhnout částečně až do začátku listopadu, to když to třeba se prodlužují jednotlivé série. A, a samozřejmě majitelé klubů potřebují, aby ti hráči byli čerství právě na to playoffovou část a ne teďka ano. na začátku. No a, a všeobecně platí nějaký limit pro nadhazovače kolem 100 nadhozů, kdyby se měl udržet relativně a ve formě zdraví není to nějak extrémní předěžení. Všechno, co už je pak nad 100 nadhozů, už může mít velkou zátěž na loket a rameno. Mm -hmm. Tudíž oni mají teďka momentálně 30 nadhozů, aby mohli házet druhý den. Mm -hmm. Pokud hodí více než 30 nadhozů a je to přes 50... 50 až 65, 65 je pro tu základní část limit, tak musí čtyři dny odpočívat. Mm -hmm. Takže je to vlastně i způsob, kde zase ty šachy se posouvají dál a musí trenéři s tímto kalkulovat, mm -hmm. jak kterého narazovače proti komu vytáhnout. Mm -hmm. Té druhé části turnaje v tom playoffu už je to 80 a myslím, že na finálový zápas už je limit 100 nadhozů. Mm -hmm, a to si řekl dobře, protože vlastně to se týká takt nějaký taktiky a nějaký stavby toho um, základního line-upu, eh, který uh, vlastně... Eh, to si nechám od tebe taky rád vysvětlit, protože uh, vždycky to musí být nějak poskládaný asi tak, jako aby někdo doběhnul na první, na druhou a pak se to posouvá a ten čtvrtý v pořadí asi pálkař by měl být uh, nějak ten nejšikovnější, co to pošle za ten plot, aby byly čtyři body. Uh, chápu to správně? No, uh, tak já mám pocit, že ty nejseš like, ale profesionál, protože jsi to řekl přesně tak, jak to je. Uh, skutečně ti hráči, kteří jsou na začátku line-upu, mají většinou vysokou úspěšnost v tom dostávání se na mety. Naopak ten třetí, čtvrtý, pátý jsou tam od toho, aby ty hráče stahovali. Zpravidla nejlepší pálkař je někde na třetí pozici mm. a ten nejsilovější potom na čtvrté. Mm. A, a takhle to vlastně se posouvá. Ten konec line-upu je většinou slabší. Nebo mm. je to blbý takhle říct, ale bývá to tak. Není to pravidlem, ale bývá to ano, tak. Ano. Samozřejmě a, i už je to jenom kvůli tomu, aby se dostali na pálku co nejvícekrát zápasem. Proto ty první mají ano. větší šanci se víckrát otočit. Ten line-up zůstává stejný po celou dobu zápasu a nedá ano. se měnit. Ano. No dá se měnit kus za kus, to znamená, pokud by někdo vystřídal ano, a šel ven ano. ze hry, tak přijde na jeho pozici ano, někdo ano, nový. Ano. Ale těch devět, to pořadí ano. Zůstává, neustále zůstává neustále stejné. Neustále stejné, proto taky, taky v každé směně začíná vlastně od jedničky, se začíná, proto se ta, ta, no. ta, ta, ta frekvence těch eh, pálkázů na začátku toho seznamuje. Ono se větší. nezačíná od jedničky, ono se začíná od toho. Tam, kde se skončilo minulé. Aha, aha, tam tam kde se skončilo. Když to si... Takže to na sebe právě jako navazuje. A oproti tomu se staví lineup jako těch nadazovačů. Jako Přesně tak. A, kteří vlastně jsou tak nějak proti ne, aby to jako. Tak, a já třeba můžu říct, že proti španělským týmům a se hodně staví techniční nadazovači, kteří prokládají točenými pomalými nadhozy, a protože naopak ty latinské země mají rádi tu rychlost, tu, tu mm -hmm. prostě tu sílu a naopak, když jim tam člověk takzvaně motá hlavu, mm -hmm. tak uh, oni velice často se jako utrhnou a nevydržejí to. Mm -hmm. Naopak uh, koncentrované země, třeba jako Japonsko, ty dnes naopak, uh, na ně vplatí ta velká rychlost, no. protože oni jsou zvyklí na ty hodně technické nadhozy a uh, to je potom věc, jak, jak je možnost jako uh, trošičku zastavit. Nicméně z pravidla platí, že levák pálkař to má těžší proti levákům nadhazovačům, a stejně tak pravák, pálkař proti pravákům nadhazovačům, což je potom i součást průběhu zápasu, kdy se mění tady ta taktika. Zpravidla starter se tam nechá, ať vydrží co nejdíl, ideálně ano. prostě do páté směny. Ano. A pak přicházejí tzv. revíři, kteří ano. už mají zastavit útok soupeře a totálně to utnout. Ano. No a tam se většinou právě nastavuje podle toho, který pálkař zrovna následuje. Tak potom se tam i do toho vložíte na uh, Kolik těch technických nadhozů, ne, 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 těch nad, nadhozů, těch technických, jak jsi říkal, je? Já jsem slyšel, že jsou čtyři, ale třeba v Japonsku, že jich je třeba devět a používají opravdu všech devět. Uh, takže nahoru, dolů, dle, do, doleva, doprava a kde je těch dalších pět? <laughs> uh, no, ale musím říct, že se skvěle připravil a těším se, až se někdy zahrajeme přípravný turnaj, protože my pořádáme jeden charitativní turnaj uh -huh. kde bych mohl moc rád, abyste si všichni tady s náma to zkusili. Tyli. Samozřejmě hraje se s velkými míčkem je to takzvaný sloupič, takový team buildingový aha, aha. sport, ale v podstatě úplně stejné pravidla baseball. Um, tak těch typů nadhozů je, tuším, nějakých 11-13. Uh, ne, že by je někdo používal všechny, ale jenom abychom si výjmenovali ty základní typy. Uh, zjednodušeně jsou míčky, které padají z hora dolů, pak zahybají do strany nebo zase na druhou stranu. Pak jsou míčky, které hodíte stejně jako ten rovný rychlý, ano. ale oni se zpomalí. Uh -huh. Pak jsou míčky, které se třeba netočí a vyloženě jenom pluje vzduchem. Uh -huh, uh -huh, a tím, že mi ten míček má na sobě švy, tak jasný, vlastně jasný, jak se tře, tak, tak uhybá velice často na poslední chvíli někam jako uhne v tom uh -huh. vzduchu nepříjemné napálení. A, a pak jsou potom jednotlivé typy, které u těch rychlých typů zahoují konečné fázi jenom o maličko A vzhledem k tomu, že na té dřevěné pálce je místo zhruba pěti centimetrů, deseti centimetrů, když to pálkař trefí, tak to skutečně letí daleko, všechno ostatnímu tu pálku zlomí nebo si z toho neúspěšný odpál. Mm -hmm. Tak už jenom tady ten malý posun v tom závěru může rozhodnout mezi tím, jestli ten pálkař ten míček pošle buď daleko mm -hmm, za a mm -hmm. anebo to jenom někam sklepne, yes, což yes, pak yes. Jakoby vypadá, že je nešikovné, ale přece jenom ne, to v té musím, rychlosti to být, to být, lítá to kolem no, 150 km no za hodinu, jako ne, ne, na 18,5 metru je to vypočítané zhruba na 0,4 sekundy, což není ani klik, no, bliknutí oka. Na mrknutí, abych ano, se vyjádřil česky. <laughs> Ale uh, tam není čas ani přemýšlet. Tam vyloženě musí no, člověk vlastně. reagovat, proto tolik opakování, proto tolik tréninku a ti nejlepší na světě prostě hold už, jak kdyby viděli do budoucnosti, dokážou si vypočítat, kde ten míček zhruba mm -hmm, skončí mm -hmm. a tam švihají a proto pak mají teda, to, to, to takové je, úspěchy. To je, to je celkem celkem slušný. Ještě mě zajímá jedna věc a ta je, ta je, celkem zajímá pro mě, co říká trenér, když jde na kopec. Nebo proč tam vlastně jde, proč tam nejde asistent, jako co, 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 je tam, když se vydá tahle svita jako by vlastně za ním, tak člověk by znervoznil na tom kopci jako nadhazovač, ale třeba to je jenom něco, co mu jde poradit, a nejde ho stáhnout. Těch důvodů může být několik. Když tam jde trenér nadhazovačů, tak zpravidla se nestřídá, ale uh, může jít nadhazovače sklidnit. Může jít dát čas rozházet se dalšímu nadhazovači, takže tím timem, kterým tam dojde a zase odejde, tak dá extra pár minut tomu, který se zrovna rozehřívá. Nebo může být i třeba střídání, kde přijde do hry nový pálkař na kterého před zápasem nebyl ten nadhazovač připraven, ano, ano, ano. a on mu přijde říct taktiku, uh -huh, jak na toho z uh -huh, toho pálkaře třeba nadhazovat. Uh -huh. Tak to jsou takové obvyklé uh -huh. věci. Jakmile se vydá na nadhazovací kopec hlavní trenér, tak většinou už jde jenom pogratulovat, poděkovat jo, a přebere uh -huh. si míček a předá ho pak uh -huh. dalšímu nadhazovači. To je, to, to je celkem jako hezký moment ne? v tom sportu, že vlastně jako ten nejhlavnější přijde takhle poděkovat za dobře odvedenou práci. No, chtěl jsem se ještě zeptat na dva trenéry, protože těch trenérů je tam vlastně víc, jak říkáš, ten Trénér, pálkařů, a pak jsou tam trenéři, kteří jsou na první a třetí metě, je to tak? Mm -hmm. A ti mají co? Ty ty, aby se neutrhnul ten, ten běžec jakoby z té mety? Nebo Taky. V... Vůbec všeobecně asi nejpodivnější pro ostatní sporty může být to, že trenéři mají stejné oblečení jako hráči. Protože jsou skutečně mm -hmm. součástí zápasu a jako jeden z mála sportů, naši trenéři pomáhají mm -hmm. V té hře a mají vloženě k tomu jako pozici. Není to takový, že nesmí nic říct, ano. naopak oni pomáhají. A u první a třetí mety, samozřejmě, když člověk běží po metách, tak on nevidí, co se děje za ním. Mhm. A právě tento trenér, který tu hru má před sebou, tak mu říká, jestli má běžet dál nebo se zastavit. Uhum, uhum. Další funkci, kterou má trenér, jsou jednotlivé taktiky, to znamená, jestli se bude hrát zkrácený balón, nebo jestli se bude krást meta a do toho pálit, tak to se musí předávat pomocí signálu, to znamená pomocí dotyků, na čepici, na těle, uhum, tak dále si mezi sebou předávají kódované signály a to jde i pálkaři, i těm běžcům a tím se vlastně určuje taktika aha, toho útoku. Aha, aha. Takže to je asi takhle v krátkosti popsáno. Jo jo, jo to, a je to vlastně dané jako ta, ta jejich přítomnost a, a vlastně aktivní aktivní jsou sou, během během toho zápasu je kvůli tomu že že toho je tolik, že by to ty hráči neudrželi v hlavě nebo nebo a, jo jako to, to v podstatě není, že by... asi jo, dáváš vlastně možnost tomu člověku se soustředit na tu mm -hmm, danou, mm -hmm, na ten daný mm -hmm, okamžik, mm -hmm, uh, nicméně my máme ještě na lavičce trenéra Pálky, který pomáhá trenéra nadhazovačů, který je s nimi v bulpenu a pomáhá se rozhřívat. A dneska jsou třeba i bench couchové, který se starají o to, aby člověk byl dobře naladěn, aby okay. hrál, aby byl psychicky v klidu, aha, aby aha. to... Jsou aha. to vlastně pozice mentálních couchů. Aha. Velice důležité. Sledují i vůbec toho hráče, jestli si věří, nevěří. Jsou schopní ho dostat tu chvíli do toho jeho flow, aha. do jeho akce. Aha. A myslím si, že to je pozice, která je skoro nevěděná, a velice důležitá, uh -huh. protože ty hráči na té světové úrovni jsou skutečně všichni famózní, ale ta psychika potom rozhoduje, jestli to umí na tom hřišti uh -huh. prodat nebo ne. Uh -huh. A tím, že tyto trenéři můžou být s námi součástí zápasu, tak tomu velice přidává. A jsem rád, že se něco takového jako umožnilo. A skutečně ty hráči si to hodně užívají uh -huh. a doufají, že bych v tom nejlepším světle se ukázat. A ještě jeden poslední dotaz před písničkou. Je tam chytač, který je vlastně zapálkařem a mám pocit, že z nadazovačem jsou takový, jako dělá mu vlastně zrcadlo, je to tak? Jako je vlastně, je, je potřeba jaká souhra, jako by vlastně mezi těma dvěma, je, je, klíčová třeba pro, ten, pro daný zápas? No, absolutně, protože chytá každý míček toho zápasu, tak je to klíčová osoba. A nabízí i kam vlastně Pokud třeba, třeba... i dokáže vytvořit dobrý vztah s rozhočím, tak Aha. může nějaké míčky naopak mm -hmm. získat na svou mm -hmm. stranu, může i pomocí dobrého rámování některé míčky, které by byly mimo zónu proměnit, že to Vypadá, že byli v zóně a přesvědčit rozhodčího, mm, aby to tak mm. vyhodnotil. Přece jenom je to jenom člověk. Nicméně ta koordinace mezi nadhazovačem a kečerem je velice důležitá a většinou tu hru tvoří kečer a nadhazovači se nechají takzvaně to, vést no, za ruku. To, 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 byl, to tam ale směřoval vlastně můj dotaz, Existují jako, i nadhazovači, kteří no. jsou takzvaně no. dominantní a ty si tu hru chtějí řídit uh -huh, sami. Uh -huh. Dneska už jich není tolik, dříve bych řekl, uh -huh. že jich bylo víc, ale uh, taky jsou. Taky jsou nadhazovači, kteří si to chtějí řídit a pak pomocí teda signálu se tam dorozumívají, co budou házen s Kubou Sládkem stále probíráme baseball a asi nám ta hodinka je málo, potřebovali jsme víc, protože já jenom tak letmo se zmíním, že ty si hrál nejdříve v Německu, potom si šel zkusit štěstí do Ameriky a zakončil s tou v Japonsku, kde si sám říkal, že máš, že máš vlastně hezký vzpomínky na to a, seš s tím nějak jako spjatý s touhle zemí. Teď je tam i ten World Baseball Classic. Jaký jsou Japonci vůči, vůči tomu sportu? Uh, pro mě je to sport číslo jedna. To byl národní sport. Já jsem to zažil v roce 2005, když jsme tam byli s výběrem do 15 let, nebo evropským výběrem do 15 let. A tam jsem si teprve uvědomil, jaká síla toho japonského baseballu v podstatě je. Uh, pro mě to vždycky bylo sumo. Já jsem si říkal, že sumo je tam národní sport, A skutečně baseball. Nebo judo, že jo? No, I sumo. No. Judo, jasně. Ale uh, přece jenom na ty Stadiony chodí 40 tisíc lidí, um, to je něco, jako, pro mě v tu chvíli to bylo neuvěřitelné, já jsem ještě předtím nebyl v Americe, že já mm -hmm. jsem to viděl poprvé v Japonsku a pak když jsem tam sám hrál, tak uh, já jsem třeba nikdy nestál frontu v, v, v krámě, nebo mm -hmm. já jsem šel po ulici, zastavila policie a tady jsem se leknul a oni si šli pro podpis. To byly prostě věci, které já jsem nikdy aha, jako předtím nezažil. Aha, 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 aha. A vyloženě na ulici jsme tam byli jako hráči, bych řekl, až jako zbožňováni v uvozovkách. A byla to naprosto výjimečná část mýho života. A oni, jak kdyby Japonci, si váží té píle, té výjimečnosti, té dřiny, která zatím je. A vlastně jsou vděční za to, že člověk baví tě svojí hrou. Ten respekt vůči vám je tam, bych řekl, jako na velké úrovni. A, a už třeba jenom to, že oni vám řeknou Jakub san a, vlastně vás povýšejí mm -hmm. nad sebe. Mm -hmm. Tak. A, díky tomu máte potom jakoby spoustu výjimečných možností. No. To, to je krásný, že to říkáš. E, tak jako poslední, ve zkratce, e, co bys přál českému baseballu, nebo co mu chybí a co by bylo potřeba, e, jak, mu, jak, mu, jak mu zvednout atraktivitu u nás? Já bych moc přál, abychom teďka nabrali co nejvíce nových hráčů, protože skutečně ten sport je výjimečný, je kolem toho úžasná komunita lidí, a kde se společně ženou dopředu přece jenom, ty se bude bavit, tak sloupič, jakož to zmenšení na baseballu je americký buildingový sport číslo jedna, protože prostě pokud hraje třeba manažer s ředitelem a přihodíš na první metu a nikdo by tam nestál, uh -huh. tak si prostě nezahrajete. Ano, Lef, ve ano, fotbale, ano, pokud ano, je někdo dobrý, jak si vezme míč a běží na bránu, tam to, to, je to prostě je tohle z to výjimečný, takže je tam velká spolupráce, na druhou stranu člověk si musí hodně rychle vypořádat s nějakým neúspěchem a hned jít rád, dál, takže to jsou asi nejhezčí věci, abych bych moc přál, aby naši hráči mohli chodit na americké školy nebo do Japonska hrát uh, profesionálně nebo třeba do, do států. Já ti moc krát děkuji za dnešní návštěvu, moc mě mrzí, že vlastně nemáme tolik času si o baseballu říct víc, tak možná někdy příště a moc děkuji za návštěvu. Kubo. Budu se moc těšit a krásný den všem.